Jako každou středu i tuto s datem 10. listopadu vám přinášíme Pardubický zpravodaj. Vítejte u jeho sledování. Dobrý večer. Městská policie v Pardubicích musí šetřit. Na příští rok do svého rozpočtu dostala o 400 tisíc korun méně. Strážníci doufají, že se úspory nedotknou jejich platů a především ani počtu policistů. Kvůli utahování opasků ale došlo na první opatření, která mohou obyvatelé města sami pocítit. V městské části Ohrazenice byla před pár dny zrušena služebna městské policie. Ta sídlila v prostorách tamní ubytovny. Městská policie tu platila za pronájem. O svoji bezpečnost se prý ale lidé z Ohrazenic obávat nemusí. My jsme dlouhodobě usilovali, aby jsme mohli mít služebnu v centru toho největšího obvodu, to znamená Polabiny. To považuji za nesprávný, když rušejí ty služebny. To by mě to ani nevadí, protože já jsem je tady ani neviděl. Městská policie bude muset kvůli úsporám například pozastavit plánovanou obnovu vozového parku. Obavy mají i sami strážníci. Diana Šlechtová u městské policie pracuje už 13 let. Už teď je policistů málo a na obkůzky každý den vyráží sama. Tady nepřipadá v úvahu, aby tady bylo méně lidí, protože třeba v noci se strážníci ani nedostávají. Je pro mě nepředstavitelné, že by strážníci neměli na výplaty. Největší problém čeká městská policie v provozních položkách. Dá se totiž počítat s nárůstem cen energií. Hlavní budova městské policie v Pernerově ulici, kde je služebna s nepřetržitým provozem, navíc změnila majitele a strážníci teď mají o 500 tisíc dražší roční nájem. Pacienti v nemocnicích se musí mít na pozoru. Poměrně často se stávají terčem zlodějů. Z nočních stolků i kabátů jsou labkové schopni nemocným lidem ukrást i poslední peníze. Výjimkou není ani krajská nemocnice Pardubice. Její vedení se snaží problém řešit pomocí osobních trezorů. 59letý Vladimír Dlouhý je v pardubické nemocnici už po několikáté. Osobní zkušenost se zloději naštěstí nemá. I přesto ale využil trezor. Ukryté tady má peníze a další cennosti. Člověk to vítá, protože se to může uzamknout, uschovat. 18 trezorů je umístěných na kardiologickém oddělení. Pacienti dostávají klíče k trezorům od vrchní sestry hned na příjmu. Samozřejmě, pokud ten pacient má sebou víc cenností nebo větší obnos peněz, nabízíme možnost uložit peníze v centrálním trezoru, který se nachází na chirurgii. Já tam mám doklady hlavně a nějakou korunu, protože člověk platí poplatky, tak aby to měl čím zaplatit. Mělo by jako lidi být ohledu plní k sobě, že jo? No, že je to hyenismus. Případy okradených pacientů se řeší individuálně. Některé jsou hrazené prostřednictvím pojišťovny, jiné na náklady nemocnice. Například měli jsme pacienta, kterému se ztratil zlatý náramek, takže mu byla uplatněna prostřednictvím pojišťovny ztráta tohoto řetízku v hodnotě asi 800 korun. Proti zlodějům žádná 100% prevence neexistuje. Osobní věci je dobré mít stále pod kontrolou a všímat si lidí kolem sebe. Volby ve Starém Hradišti byly v pořádku. Soud zamítl stížnost Sdružení nezávislých, které poukazovalo na údajnou neplatnost hlasování a neplatné zvolení jednoho kandidáta. Kvůli napadení výsledků voleb v obci nemohlo být sestaveno nové zastupitelstvo. Nestihlo se proto včas rozhodnout o zateplení tamní mateřské školy. Univerzita Pardubice zatím nebude přijímat nové studenty na základě výsledků státních maturit. Pro příští akademický rok bude přijímací řízení probíhat podle dosavadních pravidel. Jeho podmínky už škola zveřejnila a nechce je v průběhu roku měnit. Tyflocentrum Pardubice zve zájemce na tradiční den otevřených dveří, který se koná 11. listopadu. Letos pod názvem Nevidíme, ale tvoříme. Návštěvníci budou mimo jiné moci zhlédnout různé výrobky lidí se zrakovým postižením, včetně uměleckých artefaktů. V Pardubicích se koná týden pro seniory nazvaný Věk není překážkou. Až do pátku je ve městě naplánován program pro starší spoluobčany, kteří mají zájem o společná setkávání. Pořadatelé pro ně už tradičně připravili oblíbené volnočasové aktivity. Celý týden zahájila výstava ručních prací seniorských klubů a kroužků. Krajky vlastní výroby tady představuje i Eva Šrutová. Ta paličkuje už 13. rokem. Denně paličkuju, protože to je takovej koníček, až bych řekla kobyla. No, já jsem tady ponejprv a líbí se mě to moc. Je to nádherný, co tady ty důchodci umějí vyrobit. Tady naši členové se taky toho zúčastnili, například tady tohle, tenhle kout.
Pořadatelé se snaží pro seniory zajistit velmi pestrý program. Ten zahrnuje i návštěvu dětského domova, výstavy, společenská setkání a projížďku na koních městské policie. Seniori se vůbec nemusí bát, protože na ty koníčky se vlastně nasedá ze schůdků vyvýšených. Akce Věk není překážkou se v Pardubicích koná už po třetí. Každým rokem přitáhne další příznivce. Letos se připravených akcí účastní na 1000 seniorů. Pardubický zpravodaj je u konce, ještě rozhovor týdne a ode mě přání krásného večera. Na shledanou. Hezké odpoledne. Naším hostem je tentokrát ředitel dostihového spolku Pardubice Jiří Kunát. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, další dostihová sezóna je za vámi. Letošní jubilejní 120. velká pardubická se vydařila. Jak vy sám tuto sezónu hodnotíte a které další významné akce, kromě velké pardubické, byste rád vyzdvihl? Musím říct, že pro nás a pro celý realizační tým byla letošní sezóna opravdu velice náročná, protože jsme vedle jubilejní 120. velké pardubické České pojišťovny, která byla vrcholem sezóny, organizovali také třetí mistrovství Evropy mladých jezdců ve všestrannosti. Pořádali jsme již tradiční mezinárodní výstavu o koních a lidech. A samozřejmě zde proběhla celá řada sportovních a společenských akcí. Jsme už v listopadu, sezóna je tedy definitivně za námi. Jaký provoz čeká dostihové závodiště během zimy? I když dostihová sezóna a sportovní sezóna definitivně skončila, tak závodiště v žádném případě nespí, protože teď nastává období právě pro rekonstrukci překážek, pro celkovou úpravu závodiště a samozřejmě připravení závodiště na zimu. A pokud jde o případné návštěvníky, kteří by tu přes zimu rádi nějak aktivně se vyžívali, máte jim co nabídnout? Takhle věříme, že průběh letošní zimy bude takový jako v letech minulých, to znamená věříme, že na pardubické závodiště přilákáme opět běžkaře a budeme se jim snažit vytvořit minimálně takové podmínky, jaké byly v minulé sezóně. Jak se pardubický dostihový spolek staví k rozhodnutí vrchního soudu, který řekl, že pardubický spolek je povinen uhradit částku za úmrtí koně, ke kterému došlo tady při závodech na pardubickém závodišti? Je to precedens, kdyby se to stávalo častěji, jistě by to způsobilo finanční problémy vašemu spolku. Samozřejmě nám nezbývá, než respektovat závěry nejvyššího soudu. Po druhé stránce jsme pojištění pro tyto i pro nás jako organizátory dostihu nepříjemné situace, ale v každém případě u nejvyššího soudu zazněla i spoluúčast a spoluvina Asociace Steeplechase, která protokolárně a nejen protokolárně, ale fyzicky přebírá na začátku sezony dostihovou dráhu. Vzhledem k tomu, že za celá dlouhá léta, kdy tento mostek, včetně toho zábradlí, stojí tam, kde stál, se nestala žádná mimořádná událost. Jedná se tedy skutečně o z našeho pohledu nešťastnou náhodu, která nebude mít, věřím, opakování a jak už jsem řekl, jsme pro tyto příležitosti pojištění, ale věřím tomu, že pro příští roky nebudeme muset řešit takto i pro nás nepříjemné případy. Děkuji vám za rozhovor a s vámi se těším zase příště na viděnou.